Po celkové opravě se dnes veřejnosti znovu otevřelo schodiště Bono Publico v historickém centru Hradce Králové. Rekonstrukce empírové stavby byla rozdělena do několika etap. Začala předloni v letních měsících, kdy se do zdiva zabudovalo zařízení pro elektroosmózu, speciální technologii na odvádění vlhkosti. Rekonstruovány byly omítky, izolace, dozdívky nebo odvodňovací systém. Návštěvníkům cestu schodištěm zpříjemní nové osvětlení a decentní hudební doprovod. Nové osvětlení schodiště zajišťují světla z každé strany vstupu u portálu, také uvnitř na podestách a osvětlen je i každý stupeň. Toto opatření by mělo přispět k vyšší bezpečnosti chodců a zároveň by také mohlo odradit vandaly. Vandalskou činnost by ale měl ohlídat zejména nový kamerový systém, který je napojený na městskou policii. Další novinkou pro návštěvníky je moderní decentní ozvučení. Každý si bude moci na tlačítkovém panelu u vstupu na schodiště navolit skladbu, která ho bude při cestě doprovázet. V nabídce jsou melodie, které byly nahrány Hradeckou filharmonií a jedná se vždy o takové, které jsou s městem Hradec Králové úzce spojeny. Celá oprava kulturní památky, včetně projektové dokumentace, vyšla zhruba na 26 milionů korun.